To se takhle Johny jednou příšerně ožral v nádražní restauraci v Bráníku a místo do Pikovic dojel posázavským pacifikem do Kansas City a tam dělal příšerný věci s krávama. A ta mašinka, kterou jel, dělala... Johny měl dnes pernej den a proto do baru šel. Dal si dvojitou whisky a pravil. S těma krávama už to není co to bylo. Tom vešel do baru šerif a povídá. Johny, ukrad mi krávu, musíš jít se mnou. A Johny tedy šel. A tím skončil Johnnyho pernej den. A jak dělá pacifická mašinka?